Spoustu kartáčů ale stále se nevíte rady, jak rozložit, který použít na semeš, krémování anebo třeba kůži. Žádný problém. Dnes si to totiž vše povíme. Semeš je materiál, který potřebuje specifickou péči, proto je potřeba zvolit kartáč, který má hrubší štětiny. Právě díky nim účinně odstraňuje nečistoty a zároveň zachovává jemnost povrchu. Další si ukážeme dvojstranný kartáč, který je z jedné strany jemnější a z druhé strany hrubší. Nubuk je totiž citlivější než klasický semiš, má kratší a jemnější vlas a proto je potřeba s ním zacházet opatrně. Když budete současně s kartáčem používat i speciální přípravky, lze vytvořit krásný sametový vzhled povrchu boty. Kartáče na čištění obuvy máme dva. Oba slouží ke stejnému účelu, ale liší se tvrdostí štětin. Světlejší kartáč má tvrdší štětiny, doporučujeme ho spíše na hrubší nečistoty a podrážku. Tmavší kartáč má štětiny o něco jemnější a proto je ideální na horní část boty, kde je potřeba šetrnější přístup, aby se materiál nepoškodil. Pro usnadnění práce při nanášení krému na obuv zvolte tento malý kartáček. Je vytvořený tak, aby padl do ruky a aby nabral krém ze skleněných dos krému Famako. Lešení bot je kapitola sama o sobě, ale jelikož si dneska ukazujeme pouze kartáče, tak to máme o něco lehčí. Tenhle leštící kartáč ze 100% koňské žíně lze použít na obuv, kabelky, bundy, ale i nábytek.